Tady písemné odčítání, sčítání. Dobrý den. Vidíte příklad 72 minus 34. Dvojka je menší než čtyřka. A to je právě ten zádrhel. Musíme si tím pádem k té dvojce půjčit jedničku. Takže to bude 12 minus 4, jak vidíte na záběru. A už teď si myslíme na to, že tu jedničku budeme muset vracet. Za chvíli uvidíme kam. 12 minus 4 je 8. Tu osmičku napíšeme tam, kam patří, čili jednotky pod jednotky, za chvíli desítky pod desítky. No a půjčenou jedničku budu muset vrátit. No a vy už tušíte z oranžově zabarvených záběrů, vy už tušíte, kam to bude. Ano, je to k té trojce. Takže přestože se budeme dívat na napsanou trojku, tak si k ní musíme představit to vracení jedničky. Za chvíli to uvidíme. 3 plus 1 je samozřejmě 4. Takže dole, ač se koukáme na trojku, tak počítat musíme se čtyřkou a říkáme 4. A kolik chybí do 7? 3. A za chvíli se to tady objeví ve sloupečku desítek. Tady ještě vidíte, že jsem vám tam pro lepší názornost tu čtyřku zabarvil tuškou. To samozřejmě dělat nebudeme takhle hodně pomalu, ale pro názornost dělám ten výklad hodně pomalu a všechny názorné prostředky používám. Já to samozřejmě vygumuju, tak jak vidíte na tom záběru. To je jenom teď poprvé při výkladu, abyste na to nezapomněli. A vidíme, že číslice 3,8 nám dají 38 výsledek tohoto příkladu. Tak a zkoušku si uděláme sčítáním, takže 34 plus 38. No a 4 plus 8 je příklad, je výsledek 12, takže dvojku budeme psát do řádu jednotek. Barvičky nám to připomenou žlutou barvou a tu jedničku přidám. Za chvíli nám oranžový návod ukáže kam zase do toho dolního čísla. Takže z trojky se nám stane zase čtyřka, 1 plus 3. No a 4 plus 3 je 7. Dohromady 72. Takže přesně takhle by to mělo být. My se ještě ujistíme. Vyšli jsme od čísla 72. Zkouškou jsme se k němu zase dostali. Čili všechno je v pořádku tak, jak má být. Tady vidíte stejnou situaci ještě z učebnice, ve které se učíme. Takže v okamžiku, kdy se na tohle video díváte, tak už taky na našich webových stránkách máte k tomu pokyny a návod na to, která čísla stránek to jsou. Takže přeju nám hodně štěstí, hodně zdaru a dobrého pochopení tohoto náročného typu příkladů a budu se na vás těšit co nejdřív zase ve škole. Mějte se krásně. Naschledanou.